Brněnští lékaři bijí na poplach. U mužů se rapidně snižuje schopnost zplodit potomky. Vítězem běhu okolo Prýglu se stal Jiří Homoláč. Mezi ženami královala Katarína Berešová. Chladné počasí bylo výzvou i pro cyklisty. Na závod Soběšická Mulda zamířili jen ti nejotužilejší. Dobrý večer ve společnosti Brněnské televize. Vítám vás u sledování prvního žurnálu tohoto pracovního týdne. Brněnští lékaři bijí na poplach. Schopnost zplodit potomky se podle výzkumů razantně snižuje. V červnu jsme vás informovali o možnosti provést spermiogram zdarma, a to v rámci měsíce reprodukčního zdraví. O tuto akci projevila zájem jen malá skupinka mužů. Podle lékařů mají prý většinou strach z výsledků. Čísla jsou neúprosná. Jak vyplývá ze statistik lékařů, v posledních letech přebírají hlavní podíl na neplodnosti muži. I přesto využívá spermiogram zdarma jen malé množství z nich. Ne všichni muži to vyšetření spermiogramu třeba jako chtějí podstoupit. Spíš můžou mít i podvědomě obavy, že by ty výsledky nebyly nejlepší a mohlo by je to potom stresovat. Zatímco před několika desítkami let byl za průměrný výsledek považován spermiogram s počtem okolo 100 milionů spermií, dnes je ucházející hladina zhruba 15 milionů. Nejčastější příčinou těch nízkých hodnot spermiogramu je zřejmě v tom, že v době, kdy se varle vyvíjí, asi 6-7 týden trojročního života, řada látek může pozměnit tu jemnou diferenciaci, vývoj tady těch buněk. Na vině tak můžou být například barviva, konzervanty nebo pesticidy. Mužům na plodnosti nepřidá ani cigaretový kouř. Statisticky u těch kuřáků asi kolem 15-18% bývají statisticky nižší hodnoty typu spermiogramu než u mužů, kteří nekouří. Po zástavě kouření se to potom u většiny z nich může i zlepšit. Pokud se i po změně životního stylu a několika měsíčním snažení nedaří, na scénu přichází odborníci z Centra asistované reprodukce. My jsme v laboratoři schopni poměrně účinně odseparovat pouze ty živé a ty pohyblivé spermie a pro to efektivní oplození nepotřebujeme miliony spermií, ale řádově stovky, aby byla ta selekce kvalitní. Hlavní příčinou neplodnosti jsou tedy nejrůznější chemické látky, které se dostávají do potravin nebo vody. Rizikem může být i nezdravý životní styl a v poslední době i vyšší věk partnerů. Nezaměstnanost na jihu Moravy klesá. Volných je v současné době něco málo přes 10 000 míst. To je nejvíce od roku 2008. I přesto ale v kraji momentálně hledá práci zhruba 54 000 uchazečů. Trh je letos silný a dochází také k hospodářskému růstu. Důkazem je i menší počet absolventů, kteří po studiu končí na úřadu práce. Nejvíce volných míst je například ve strojírenství nebo službách. Návštěvníci Brněnské přehrady sledovali o víkendu běh okolo Prýglu. Tento závod si ani letos nenechalo ujít téměř 2000 běžců. Mezi nejúspěšnější patřil Jiří Homoláč nebo slovenská reprezentantka Katarína Berešová. 1979 závodníků. Tolik doběhlo do cíle nejsledovanějšího závodu v Brně. Podle organizátorů bylo tohle číslo tak vysoké i díky skvělým běžeckým podmínkám. Perfektní, podzimní, pro běžce ideální. Není zima, je nádherně, neprší, což je úplně skvělý. Ráno svítilo sluníčko a si myslím, že když bude dobíhat, tak se trošku vysvitne, takže já si nestěžuju, hlavně, že neprší. Celkovým vítězem závodu se stal zkušený český běžec Jiří Homoláč. Zlatá medaile se ale podle něj nerodila lehce. Jsem rád, že jsem vyhrál, protože jsem měl teďka silové problémy poslední 14 dní, tak jsem nemohl trénovat. A jsem rád, že jsem to tak zvládl, ani se mi nestalo. Poslední 2 kiláky už jsem musel zvolnit, už jsem trochu cítil, že by se to zase mohlo obnovit, to svalové zranění, ale jsem rád, že jsem doběhl do cíle a vyhrál. Jak teplotní, tak traťové podmínky sedly v ženské kategorii nejlépe Kataríně Berešové, slovenské favoritce. Som veľmi spokojná a šťastná, že som to vyhrala, pretože teraz som mala naozaj náročný program po tých majstrovstvách sveta a posledné dni som sa trápila so zraneniami, takže som rada, že mi to telo dovolilo takto odbehnúť. Z
Zdravý a spokojený doběhl brněnský ultramaratonec Daniel Orálek. Přestože je pro něj 14 kilometrů spíše zahřívací trasou, letošní ročník se mu povedl. Loni skončil 8. V sobotu si ale o 3 místa polepšil. No, neběžel jsem nebůh jak dobře, ale odpovídá to zhruba v té tréninkové fázi, v které zrovna jsou. Když jsem se připravoval na ultramaratony, takže jsem rád za to, co jsem zaběhl. Pořadatelům i letos jen těsně unikla hranice 2000 běžců, kteří doběhli až do cíle. Příští rok je tedy znovu motivací tohle číslo překonat. Pomoci by měla šťastná 7, tedy celkově 7. ročník závodů. Jihomoravští sportovci, kteří se kvalifikují na olympiádu, získají dotaci od Jihomoravského kraje. Celkem 100 000 korun má olympionikům pomoci v jejich přípravě. Pozornost celého světa se bude upínat především do brazilského Ria de Janeiro. Sportovní měření sil nás čeká už za necelý rok. Hry se budou konat od 5. do 21. srpna. Změřit síly se o víkendu rozhodli i cyklisté. Teploty nevystoupaly příliš nad 5 stupňů, což byla pro závodníky velká výzva. Přesto nabídl závod Soběšická Mulda skvělou podívanou. Na start se opět postavili závodníci všech věkových kategorií. 4, 3, 2, 1, start! Je-libo závod na 10, 15 nebo 30 kilometrů, na Soběšické Muldě si můžete vybrat trasu, která vám sedne na míru. O víkendu se na místní louku sjeli závodníci už po 19. Zatímco loni organizátoři sčítali rekordní účast 300 dospělých a 240 dětí, letos tomu bylo bohužel naopak. Muldy se zúčastnila přibližně polovina. Pro amatérského cyklistu, který si nedovede představit, co si má oblíct, nebo neví, jestli vůbec zvládne v takové zimě jezdit, to je odrazující. Závodu se tak letos zúčastnili jenom ti nejlepší, respektive ti, kteří měli největší vůli. Loni bylo krásně teplíčko, takže je to trošku rozdíl a musela jsem se malinko nutit, abych dorazila. Je zima, takže jako je to v tom moc oblečení to táhne a tak, je to takový nepříjemný, no. Ale aspoň neprší, tak aspoň tak. Organizátoři však měli pro cyklisty skvělý recept na teplo. Závodníkům stačilo několik minut a na chladné počasí okamžitě zapomněli. Trať je poměrně náročná, hlavně fyzicky, je tam na té nejdelší 30 km trati je 1000 metrů stoupání. Jak probíhaly přípravy většiny závodníků? Soběšická Mulda je závodem pro amatéry, kteří jezdí opravdu jen jako hobby. Přesto se někdy najdou ti, kteří přípravu nepodcení a v závodě je pak nemá co překvapit. Učím se padat z kopce, z kola, no, takže to je taková hlavní příprava. Náročná trať, chladné počasí a mnoho dalšího často motivuje některé závodníky, aby dali letošní sezóně s Bohem, tak jako v případě Michala Jílka. Kdo pravidelně trénuje, jezdí, tak je to pro něho samozřejmě, to je součást života, pro mě to je lepší se dívat. Jak bude vypadat jubilejní 20. ročník tohoto závodu? Organizátoři si přejí překonat rekord v účasti a ideálně také vylepšit traťové časy. Ode mě je to pro dnešek vše. Děkuji za pozornost a přeji příjemný večer. Zítra opět na viděnou.